Vážení posluchači, zůstaňte u svých přijímačů, probuďte i teď v noci své známé, probuďte vaše spoluobčany ve svých domech, protože za malý okamžik bude Československý rozhlas Praha vysílat mimořádně důležitou zprávu. Zůstaňte u svých přijímačů, probuďte všechny své známé, za malý okamžik bude vysílat Československý rozhlas mimořádně důležitou zprávu. Vážení posluchači, vysíláme zvláštní provolání předsednictva Ústředního výboru Komunistické strany Československa. Všemu lidu Československé socialistické republiky. Včera, dne 20. srpna 1968, kolem 23. hodiny, překročila vojska Sovětského svazu, Polské lidové republiky, Německé demokratické republiky, Maďarské lidové republiky a Bulharské lidové republiky státní hranice Československé socialistické republiky. Stalo se tak bez vědomí prezidenta republiky, předsedy Národního shromáždění, předsedy vlády i prvního tajemníka Ústředního výboru Komunistické strany Československa a těchto orgánů. V těchto hodinách zasedalo předsednictvo Ústředního výboru Komunistické strany Československa a zabývalo se přípravou 14. sjezdu strany. Předsednictvo Ústředního výboru Komunistické strany Československa vyzývá všechny občany naší republiky, aby zachovali klid a nekladli postupujícím vojskům odpor. Proto ani naše armáda, bezpečnost a lidové milice nedostali rozkaz k obraně země. Patří ve zbraních. Vedoucí funkcionáři komunistické strany a vlády Československa, které jsou věrně oddáni věci socialismu a životním zájmům svých národů, nás volají na pomoc vzhledem k přesíleným akcím kontrarevolučních sil. V této prosbě jsme vyhověli a přicházíme k vám, abych vám poskytli bratrskou pomoc a společným úsilím chránili věc socialismu v Československu. Naše bratrské země plní svůj závazek, který je ustanoven v bratislavském prohlášení komunistických a dělnických stran. Jak se v tomto prohlášení praví, je ochrana socialistických vymožeností každého národa mezinárodní povinností všech socialistických zemí. Vymoženosti socialismu v Československu jsou ohrožené. Pod rouškem živých fráz pokoušejí se nepřátelé pracujícímu lidu zvedovat moc z rukou, rozbíjet její avantgardu komunistickou stranu, vylomit Československo ze socialistického společenství a přeměnit ČSSR v buržoazní stát. To znamená nebezpečí i pro ostatní země socialistického společenství, pro mír a pro bezpečnost v Evropě.